Já to risknu. Lepto, vyfouklej stav. Levý rameno. Počkej, levý prso na strčku. Ty vole. Počkej, to nejde. Ale jo, ne. Nejde, počkej. Počkej. Hele, oholí ti to tváře aspoň. Teď to má dobrý, když se může o ten strop opřít, tak se... Já popížím. Výborně, teďka další krok je elektrárna, jo? Tak teď musíte projet turbínou tam.